Co byste popřál čtenářkám magazínu Žena In? Tak Louis Armstrong řekl, že život je jako jazzová trubka, když do ní nefoukáš, nic z ní nevychází. Takže já se snažím poukat a doufám, že to je lék proti depresím a vám všem přeju, foukejte, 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 ať o nic nepřijdete a na konci života si říkáte, to jsem toho prošvěla.